Jsi papír a začni to šurovat, aspoň to spláchni, ne? Ale však dívej, no ty. Ty jsi papíček. Vlo, ty buze. Hej, damane, ještě, že jsme to zastavili v pravou chvíli. On chtěl říct, ty bramboráku jeden. Což vlastně takhle vypadá hajzetu v hajzel pokaždé, co si dá bramborák, no. Kibiri toilet!